kickflip, přátelé, to mě vrací zpět, vrací mě to zpět k mým dnům na skateu. Vážně, myslím, že ty jsi stál na skateboardu jedinkrát. To bylo tehdy, když jsi s Charliem Henrym prohrál ve Skořápka. Dobře, jo, jo. No, to bych řekl. Závod byl úžasný. Holky si vedly skvěle, ale ta, o které všichni mluví, k Matthewsováku stále nejde. Máme záběry jejich dětských začátků jako malého skateboardového zázraku. Kim začala závodit už v 7 letech. Vyhrála mezinárodní závod do 16 let, když jí bylo teprve 11. Ta už tehdy byla moc atraktivní. Vážně? Říkám, že jí bylo 11. No, z objektivního hlediska. Před 2 lety v 17 vyhrála londýnský závod. A pokaždé ji přijeli podpořit její maminka a tatínek s rodičovskou pýchou a prostými doma vyrobenými transparenty. Tam to skončilo. Od té doby jsme ji neviděli. Pokud si vzpomínáš, tak došlo k autonehodě, při které navždy přišla o maminku. Myslíme na tebe, Kim. A nezapomeň, ať jsi kdekoliv, ať děláš cokoliv, doufáme, že létáš vysoko a žiješ svůj sen. Dnešní nabídka cibulové kroužky za cenu jedněch. Dvoje za cenu jedněch. Prosím, netlačte se. To není reklama? Ne, velkýma červenýma písmenama je tu napsaný urgent. To je tam vždycky. Určitě to nic nebude. Je to skoro 1000. To nemůžeš ignorovat, tati. Ale my si poradíme, viď? Prodáme Bentley. Ale ne, někdo nám Bentley ukradl. Plán B? Jen blafujou. Něco vymyslím. Jak ti to jde? No, ne. Nic. Zatím. Řeknu Lesovi, něco vymyslíme. Co bych bez tebe dělal? Schnil bys. Má kvota je plná. Možná, kdybys byla extra milá. Lesy, nebuď celý život zakreténa. Takhle jsi extra milá? Odkdy je moje letní brigáda celoživotním úvazkem, co? Kamarádka mojí sestřenice se uchytila jako hosteska. Servíruje švihákům samý šampaňský a k tomu prťavý jídlo. 12 £ za hodinu. Šviháci a šampaňský nebo lesa? Seženu číslo, chceš? Ale musíš mít šmrnc. Šmrnc? Tracy, já nemám šmrnc. Ahoj, jsem Arabella. Já jsem Henrietta. Izabela. Petronella. Kim. Bílé víno? Ano. Červené? Ano. A dezertní? Ne. Is it true what they say about posh girls? Is it true what they say about posh girls? Doháje. Jsi moc milá dívka, ale nevím zcela jistě. Já to dopovím. Nevíte, jestli jsem ta správná holka pro vaše klienty. Těžko přesně říct proč, ale asi to má něco společného s tím, že se nejmenuju Arabella, ani Izabela, ani jinak Bella. A nemám účest za 100 babek, dokonalý nechty, ani teď jenom hádám. Velmi nákladně střižený ochlupení. Takže i když jsem tu možná jediná, kdo má zkušenost se skutečnou prací ve skutečném životě a víte, že bych se fakt moc snažila, prostě nejsem vhodná holka. Řekla jsem to správně? Tak nějak. Ano. Tady byla. Cože udělala? Pro boha živýho, ta loupá nána. Ano, je to už pozítří. Všichni jsou zamluvení. Počkej. Kim. To zní skvěle. Jo, kdybych to neodmítla. O co šlo? Vaření a mytí, to samé, co dělám v práci i tady. Byl mizerný plat? Ne, byl lepší, asi 2x plus dýška, ale stejně. Ale stejně co? Je to na horské chatě. V Rakousku. 4 měsíce. Aha. No, já bych mohl... Nemohl. Vrátila bych se a našla bych tady na gauči kostru s ovladačem v ruce. Surový. Správný rozhodnutí. Taky myslíš? To víš, jo. K čemu je luxusní chata plná prachatých klientů v lyžařském areálu? K tomu mozek
Nepotřebuješ. Hele, našel jsem jídle nehned. Vůbec se nesnaž. Vidíš? Zažila bys v Rakousku takhle kvalitní zábavy? Myslím, že ne. Dobrý den, tady Kim Matthewsová ze včerejška. Napadlo mě, jestli ještě... Hledám obsluhu horské chaty? Ano, hledám. Vážně? Můžeš nastoupit? Ale musíš jet už zítra, je to 10 hodin nočním vlakem. Tak jo, navařím ti jídlo, co ti v mrazáku vydrží až do dubna. Víš, jak funguje mikrovlnka, ne? Jo, je to v podstatě magnetron, který přeměňuje elektřinu. Ne, myslím vypnout a zapnout. To jo. Kimi, co se to děje? Vypravuju tě do nějaký horský divočiny a sám tu zůstávám a hledám si práci. Ty ji seženeš. Hlavně se musíš snažit. Je ti teprve 19. No právě, je mi 19. Navíc je to v Rakousku, to není divočina. Rakousko, známý pro svou hudbu, sušený jídlo a objevení psychoanalýzy. Tam se ujme. Jsi fakt hroznej, tebe nikdo nezaměstná. A nezapomeneš se občas vykoupat, že ne? Každý měsíc. Vzdávám to. A co mám jako dělat s tímhle? Co to je? Nemůžeš přežívat jen o fazolích. Poslyš, vyhráli jsme 2 světové války jen o fazolích, tak je nepomluvím. Hele, přes internet máš objednanou pravidelnou zásilku. Lexi, tohle je zdravím posedlej táta Bill. Bille, tohle je Lexi. Ahoj. Pečuj o něj, ať žije, až se vrátím, ano? Můj plat půjde rovnou na hypotéku. Budu ti posílat dýška a nezapomeň, každá obálka... Velkýma červenýma písmenama, já vím. Honem, ať ti neujede vlak. Možná to není nejlepší nápad. Běž. Hned. Mám tě rád, Kimberly. Já tebe, Williame. Ahoj, tati. Měj se tu. Auf Wiedersehen. HBO uvádí Holka s prknem. Nikdy neudělám. Půlku si toho nepamatuju. Oh, fakticky. Proboha, viděla si toho kluka, který mi celou noc zíral na prsa? Bylo to fakt trapný. Jo, děsnej úchyl a měl chlupatý prsa a všechno. Umíš si to představit? Jo. Kotě, zavolám tě pozdějc. Vážně? Jo. Tak jo, jdeme. Dej si tašky dozadu a nastup. Hej! Je, Holka! Sakra! Proboha, jsou obrovský. Jo, jsou to hory. Záměrem bylo, aby byly obrovský. Ty ani neližuješ, že ne? Proč tady vůbec jsi? Kvůli práci potřebuju prachy. Aha, to jakože něco ušetřit? No jo, už tě poznám podle zadku. Jasně, ošklivko. Jdeš ven? No, jen vyhodím tu novou. Nová holka, ukáž. Kim Jules, Jules Kim. Ahoj. Ahoj. Tak zatím, kočky. Tak zatím, kočko. Trochu malý, ne? Majitel je vůdce kriminálního impéria. Je to bankéř. Takže ano. Ty to nechápeš. A co? Tohle je ta nejlepší práce v Alpách. Jsou tu jen, když přivezou klienta nebo na rodinný víkend. Jinak tady v podstatě nikdy nejsou.
Když si Milly zlomila nohu, psalo mi asi 30 holek, že tu práci chtějí. Ale v agentuře řekli, že je nejdřív musí vidět. Víš, co je fakt vtipný? Že jsem to nechtěla přijmout. Dobře, možná to není vtipný, ale... Dělej, co říkám. Když ne, tak jim to o tobě řeknu. Hele, ještě před týdnem jsem ve fast foodu utírala zvratky. Ne! Ty poslouchej, ty malá královničko, krásy z Essexu, bez bundy a bez lyží. Já nejsem s... Mecnovi, přiletí v 5. Všechno tady musí být dokonalý. Jestli to zvořeš nebo hůř, jestli mě náhodou strapníš, tak pro tebe bude uklízení zvratku krásná vzpomínka. Jasný? Jasný. Tak já se tu nejdřív zabydlím. From the high ceiling, oh, oh. Prostý horor. Aspoň, že nemusíš následující 4 měsíce sdílet pokoj s Toupe. Jo, počkej. Musíš. Mluvím vážně, kočko. Jakoby ještě nikdy neviděla sníh. Jakoby přijela z Afriky, nebo co? Horská holka, která neumí lyžovat. To je klasika. To mi povídej. Tak zatím, kočko. Pá, kočko. Tři zlatý pravidla horský holky. Za prvý, žádný kamarádi na chatě. Za druhý, můžeš si pařit, jak chceš, hlavně když je v 8 ráno snídaně na stole. Když zaspíš, balíš kufry. Kámoši, snídaně. Jo. Za třetí, nespat s klientama. Pokud nejsou sexy. Nebo noví. Nebo tě nebalí. Takže vlastně jen dvě pravidla. Vlastně jo. Tady nakoupíme základní věci. Mám dojít pro nějakou zeleninu? 6 konzerv kaviáru, prosím. Z běluhy. Kaviár, jo. No, jasně. Já budu vepředu, ty jsi z přípravny. Já s nima umím mluvit. Jo, já neumím snobsky, po maturitě jsem toho nechala. Co zelenina? Žiju pro zeleninu. Jen pojďte, mrkvičky. Čeká vás velká akce a chci, abyste do toho dala každá 110%. To stačí. Jo, já myslela, že měli přijet v 5. Měli, ale volal pilot, že chytili protivítr. Jo, jasně. Kdože volal? Ach, bože, už je tady. Kdo? Majitel všech sjezdovek v okolí, správce a frajer. Kim, seznam se s velmi krásným a velmi mocným Bernhardem. Jdete pozdě. Řekla jsem ti, že je i okouzlující. To je naše nová housemädchen? Ahoj. Ahoj! Vítejte! Už jsem myslel, že nedorazí. A kdo jsou ti ostatní? Na to přijdeš. Klidně mi přestaň se vším pomáhat. Zdravím tě. Vypadáš fantasticky. Pravidlo 3? Stejně je zadaný. Odmítl tě, že jo? Ne. A co bude dál? Jak s nima mám vlastně mluvit?
Nebudeš s nima mluvit, ani se jim dívat do očí. A když je potkáš, uklon se. Pohody s malým. Čau, zlatokopko. Není ti nic? Ne, jen se... tak protahuju. Jasně. Nová pomocnice? Něco takovýho. Dobrý den, já jsem Kim. Johnny. A ve skutečnosti ho nemám malý. V deseti měl. Hele. Jsem tak ráda, že jsem tady. Ahoj. Ahoj, Chloe. Jak se máš? Náhrada za Milly. Kate. Kim. A tenhle lamač srdcí je její bratr Nigel. Nigel. Slavný Nigel. Ale ten ho má fakt malýho. Hele, nejde o to, co máš, jde o to, kam to vložíš. Prosím, ignoruj ho. A tohle je můj táta. Richard, říkej mi Dicky. Stíháš to? Budeš psát test. Tati, to je Kim. Ahoj, říkej mi Dicky. Díky, že jsi přijela. Dělej všechno, co dělá Georgie. Až na tu věc s bradou. To se nám líbilo, ne? Bylo to jenom jednou. Dobrá jednorázovka. Ahoj. To je moje žena Karola. Ta má patrně zánět nosohltanu. Pomůžeš s kuframa? Ano. Dej šanci. Vždyť nic neříkám. A přímo ode mě láskyplně polité omáčko. Zůstaň tady. Nechci ti kapustou brát slávu. Výborně, skvělý. Ale mě se toho stává. Musím si to vytvořit. Borek, borek, číslo jedna volá. Borek, borek, číslo 12. Borek, borek, volá číslo. Tak ukáž. A máš to. Ještě. Já se chci stát větrníkem. Tak oni přiletěli soukromým tryskáčem a večerní zábavou je vzájemný špinění spáleným korkem? Nechápu smysl. Smysl se přeceňuje. Taky to někdy nechápu. Přidej se, my nekoušeme. No, máma trochu jo, ale ostatní korek borek. Hrozná karavina. Ty, je čas? Ne, žádný příklad. Ano, ano. Ne. Ano. Georgie! Plič, Heralde! Dělej! Ne, jo, rozjet to! Nigele! Ja. Tak tohle je podle mě zábava. Přidáš se? Bohužel, mám teprve jeden semestr. Tyhle zábavy. Již pořádně? Pětkrát denně. Jak to jde? Dobře. A co lidi? Jsou... v pohodě. Když to nevyjde, můžu jim aspoň ukrást obraz. Co je to za hluk? Ale nic, nic. To je tady odvedle. Couvá tam před domem nákladák. Víš? Poslyš. Ty mi moc mi chybíš. Ty mě, tati. Taky. Georgie. Je 7. Pravidlo 2. Tohle je kaviár? Nejspíš ano. No, pustíte se do toho a vychutnejte si omelety za $300. Ježiši, musíš mě budit. Nepotřebuju, abys mě strapňovala. Nekecej! A? Co tady mám celý den dělat? Já nevím. Jistě na něco přijdeš. Jde se projít. Mm.
Georgie, bábovka je božská. Díky, Johnny. Děkuju. To je. Tady je to tak kouzelný. Jen když si tu ty zlato. Užívejte, dokud můžete. S dětmi si moc nezaližujete. Mám do toho co mluvit? Ne, mazlíku, ty ne. Nevím, jestli jsem na to připravený. Koukni na mě, vypadám jako děda. Neodpovídat. To víš, že nevypadá. Děkuju. Je to horký. Jejda. No. Lenče, dívej se, kam jedeš. Moc se omlouvám, promiň. Jezdi bezpečně, Betty Boo, na kraji sjezdovky. Jo, a na kterým? To je jedno, prostě na kraji. Čau. Ti jde hrozně, ale styl rozhodně máš. Vidím, že nejsi na růžovky, co? Niky, nezadaný, z Finska. Kim, nemá zájem, z Anglie. Umíš na skejtu? Trochu. Je to stejný, ale jiný. Chceš pomoct? Jo. Tak jo, dělej, vstávej. No. Dobře. Na skejtu máš váhu vzadu. Na snowboardu ve prostřed. Jo, jasně. Jo? Jo. Otáčej se rameny, ne koleny. Jsi talent. Je to jako na skejtu, ne? Bylo to bezva. Vůbec nic to nebylo, Betty. Míříme vejš. Tam. Ne, já nemůžu. Na to nemám peníze. Pojď se mnou. Podívej, to je největší snowboardový závod v Tyrolech. Každý rok se ho účastním a každý rok to projedu. Ale letos zabodu. Hele, pojedeme oba. Ještě to neumím jako profík. Za 3 měsíce budeš? Možná jo, možná ne. No tak, 25 000. Pro tebe je to snadný, jsi skateboardistka. Já vystřih otočku hned první den na prk. A zlomil jsi krk? Ne, nohu. Abys věděl, dala jsem Johnnymu matčin prsten. Jo, to je náhoda, já mu dal její starý šaty. Dneska mu to bude moc slušet. Dělej si legraci, stan je rezervovaný na červen. Ale vtipný to bylo. To by to neřekli? Jdeš tam s námi, obleč se. Ale já... Klid, já se taky musel převlíkat. Úzký džíny a mokasíny asi letos nejsou v módě. Ty jsi nikdy nebyl módní guru. Kdo? Já? Petinka? Tuška? Řasenka? Korálky? Chci to vrátit. A gel. Neplýfat. Gel? A ve chvíli se změnila v labuť. Byla jsem ošklivý káčátko. Jen se nauč přijímat lichotky. Teď už to chápu. Jo, jsem z přípravny.
Je to tkanička. Ne, je to motýlek. Ale váže se to jako tkanička. Ukáž. Netypoval bych tě na holku, co umí vázat motýlka. Já zas typovala, že to budeš umět sám. Čeká Velká noc. Tak. Povoleno zabíjet. Nebo být zabit. Kdo se chce napít? Já. Dobrý návrh. No, ty Georgie, co je tohle? Mini burgery. Nejsou moje. Jsou skvostný. Chceš mě opít? Trochu ti pomáhám. Připravuji půdu. Pravidlo 3? Buď ticha. Čemu se hyhňáš? Ničemu, jen to konečně začínám chápat. Jo, bábovka je v troubě, hovězí probečený a mus připraveno. Smysl, ale děkuji. Děkuji. Kde jsem to skončil? Ani, slyšela jsi to, co jsi... Jo, jo, neposlouchej a přines další. Taková zodpovědnost, to jsem hvězda večera. Co? Ale nic. Chloe, vypadáš uchvatně. Nemůžu z tebe spustit oči. Děkuji. Johnny, koukni. Nová pomocnice se postará o zábavu před večer. Bože, kryjte se. Počkej, Kim. Škoda. Je archivní. Tady máš lék. Jestli tě hlava bolí už teď, tak aspoň můžeš vypít, kolik chceš. Měla bych jít pomoct Georgie. Nespěchej, Nigel jí pomáhá dost. Díky. To bodlo. To věřím. Dom 62. Dom? Flaška stojí 500 babek. 500? Tak to si radši příště vezmu hotovost. Proboha, to jsem se zasekla v paralelní realitě, kde lidi za pár minut vypijou můj měsíční plat. Jo, jsme mimozemšťani. Máma má ocas, nevšimla jsi. Tvoje máma je ta nejděsivější osoba. Víš, jak poznala tátu? Jako letuška v Concordu. Tvůj táta tam dělal stevarda? A není tak děsivá. Měl bych se tam vrátit. Jo, jdi. Díky za ten lék. Jo. Mami, proberem to později. Ona nebude čekat věčně, Johnny. Je mi vážně líto. Vidíš? A, děkuju. V pohodě? Jo, všechno je fajn. Vrátíme se v únoru. Zkus se do té doby naučit, jak se otvírá šampus. Jo, budu to zkoušet každý den. Správně, jo. Úsměv. Chci ti potřást rukou a praštím tě do břicha. To není dobrý. Všechny fotky na Facebook. Vážně, všechny? Takže, tady, holky. Tohle je za vaši tvrdou práci. Mockrát děkujeme. A Kim, i ty máš vleky zadarmo, víš to? Stačí nahlásit účet chaty, pokud nechceš radši hotovost. Beru vleky zadarmo. Dobře. Tak, chlapci, jedeme. Je to soukromý letadlo, tak počká. To jo, ale já ne. Už se těšíš do práce? Možná s ní skončím a příště sem pojedeme stopem. A, dobrodružství otce a syna, to se mi líbí. No. Ahoj. Všechny fotky? Zmlkni. Děvko. 200 euro na dýškách za týden? Určitě tam jen vaříš? Co nejdřív jedám do banky. Jsi v pohodě? Jo, tvrdí. Chci říct, dobrý, jo. Nenech se nutit do těžký práce. Neboj.
Tak pa. Dobře, Fine, jdeme na to. Jak začneme? No, bodování. Závisí na tom, jaký triky předvedeš a jak na konci skočíš. Čucháš? Jo, čuchám. Bohužel. Myslí na sjezd, jen na sjezd. Buď prknem. A teď zkus triky jako byti! Že máš začátečnický prkno tak ze 16. století? 16. století nebyl zlatý věk snowboardingu. Jdi do půjčovny a sežeň si tam normální prkno. Bude tě to bavit víc, věř mi. A chtěj Viliho, že si od tady něco ti najde. Ať se ti to daří. Díky. Chceš pomoct? A jen koukám, dík. Půjčovny je 80 na týden, pro personál půlka. Jsem personál a vlastně mě za váma posílá Tara. Jasně, fajn. 30. Freestyle prkno, boty a helma. Dám ti to nejlepší. For such a long time, we've been standing in line, and it's been so long that we forgot the reason we're hanging on. Říkala si, že ještě nikdy na horách nebyla. Ahoj, Kim, tady táta. Zítra mám svůj první pohovor. A no, jsem hodnej kluk. A procházím si účty, ale ty peníze z výšek ještě nepřišly. Asi je to jejich chyba, ale radši ti to chci říct. Jo, a Kimi, Lilek, tvoje oblíbené jídlo, jdu ho jíst. Ahoj, Kimi, mám tě rád. Kdy jsi vstávala? Nevstávala. Chceš vyhrát profesionálky? Haló? Ahoj. Fräulein? Ahoj, Bernie. Co ten župan, Bernie? Jmenuji se Bernhard. Pan Metzen chce, abych otestoval výřivku. To jako fakt? Javol. Určitě víte, že je tam místo pro dva. To je ale náhodička. Zrovna jsme se s kým říkali, jak hrozně rádi bysme chtěli s Bernhardem skočit do výřivky. Vážně? Jo, ale problém je, že nemáme plavky. K čemu plavky? Jakým, k čemu mít plavky? Jo, to je fakt, aspoň bys mě mohla namasírovat záda. Oh. A potom můžeme nahý skotačit ve sněhu. Jo, to by šlo.
Jirku. Jasně. Slavný anglický humor. Už vím. Přestaň sněžit! Máš narozeniny. Proč myslíš? Všechno nejlepší. Chceš ještě kouknout? Bankovní účty, zprávy? K Bertýmu a hned. Nemůžu, šetřím. Čeká výhra 25 000 dolarů. Šetřit nepotřebuješ. Pojď. Ne, Georgie, já nejdu. Betty, jedu! Dlužíš mi 10 euro. Vsadila ses, že sem nepřijdeš. Říkala jsi moc, jak se to říká, stydná. Jsi stydná? Jo, Georgie, jak se to říká? To je jedno. On má hroznou angličtinu. Dej si zeleninu. Ahoj, Billy, tohle je Kim. Už se známe. Tara říkala, že ti jde freestyle výborně. Ty víš, kdo to je? Jo, to je Tara. Tara Dakidesová. Vyhrála už asi tak 1000 medailí. První holka, která zvládla otočku pozadu, že jo, Billy? A která si při ní zlomila 3 obratle. Teď si musí brát prášky proti bolesti. Šílený! Co tu dělá? Závody chystá comeback. Tvrdí, že v té holce něco je. Všechno, co umí, jsem jí naučil já. Tady? Jo. Všechno nejlepší. Spoukni svíčky. Dělej. Co pravidlo číslo 1? No, jsi ještě mladá a my taky. Jen pár. Jak dlouho už jste spolu? Ale my spolu nejsme. Schladit, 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 schladit. Jsi tu na sezónu. Billy jede za týden domů. Neskoušej to. Na stole vedle v hale je rozlitý kafe, celá ozvučovací sestava je kaput a květináč je plnej zvratků. Skvělá práce. No, hlavně, když nikdo nenakreslil knírek na ten...
Vy to tu ukliďte, já spravím sestavu a pak mi to zaplatíte. Půjde to z dýšek. No ale co bude s těma... Nestarej se. Já nechápu, proč to udělali, když věděli, že máme přijet. Řekl jsi jim to, ne? Natürlich, jistě, řekl jsem jim, že tady pan Johnny přijede dřív, protože je dobrý sníh, ne, takže... Ne, nic neříkal. Nic si neřekl. Já... Skvělá sauna, brácho. Dobře, ty už neřekneš, že ho mám malýho a ty, až budeš příště slavit, tak to udělej u sebe. Jo, taneční podložka, několik kol Člověče nezlob se nebo prší a je to. To zní skvěle. Jo, klidně se zastav. Možná, že jo. Fajn. Snídaně v 8. Příště víc štěstí, Scheisskopf. Kim? Georgie? Jak to vypadá, tak teď ten závod vážně musíš vyhrát. Jo. Už to nesu. Na první den sezóny. Tak se mějte a neudělejte ještě větší vinec, až budeme pryč. Tati, já tě zavolám později, teď už vážně musím končit, mám tě ráda. Ježiši, Georgie, ty jsi spala s půlkou rezortu? Když jsou mi k něčemu? Umím být užitečná. Je pravda, že se horský holky milujou na lanovce? No jo, non-stop, úplně z toho šílíme. Vždyť je dovnitř vidět. Když to děláš správně, okna se zamlší. Jo, cesta trvá minutu a půl. Na předehru není čas. Minuta a půl je Nigelův rekord. Ale myslím, že mám navíc. Zmlkni, máš tu sestru. Vidíte čerstvý stopy? Páni. Yeti. Kdo? No, není to Yeti, je to místní záhadný chlap. V Prašanu zanechává první čerstvý stopy. Jak víš, že je to chlap? Místní záhada. On nebo ona se v noci vydává na sjezdovku. Je to úžasný. Úžasný a divný. Chtěl bych zažít sex na lanovce. Půjdete dneska s náma? Bernard mi říkal o jedný úplně prázdný sjezdovce. Mají jiný věci na práci. Jo, mám s někým sraz v areálu. Chápu, bojíš se, že nám nestačíš. Páni, tak to se uvidí, ne? Pohodě! Chloe, počkej! Ne, Chloe, nedělej! Bolí to! Jasně, že mě to bolí, idiote! Tak jo, dejte jí něco silného. Jo.
Mám výčitky. Měla bys, je to tvá vina. Ne, dělám si srandu, není. Hele, odpoledne ji odvezu do Londýna. Znám dobrýho chirurga. Za pár týdnů se vrátím s dalšími klienty a uvidíme se pak. Pak. Připravte se na tři. Raz, dva, tři. Potřebuju pomoc. Jo, já taky. Velký skoky lekce 1. Je to složitý, dávej pozor. Skoč mi do náruče, Betty! Betty Boo, jsi tam? Betty! Co se děje? Betty, skoky jsou snadný. Přistání je těžší. Tak pojď. Jdeme na to? Jo. Na tři. Tři! Vážně zkusíš? Jo, říkám ti, ta holka je tučná. Cože je? Tučná, je vážně tučná. Já nejsem tučná. Aha, zručná. Ahoj, Nigele, ty moje sexy bestie, jak se máš? Nigel? Ahoj, Kim, jak je? Ahoj. Ahoj, Taro. Jen si dávám pauzu. No, jak se říká, není to snadný. Můžeme jeden. Tak pojď, Svaliku. Máš za sebou dlouhý den, nepřežeň to. Mrkve bude dost. Proč to vzdáváš teď, když jsi se tolik nadřela? Protože se na to necítím. Jen naražený zápěstí. Jo, tentokrát. Příště si zlomím krk a pak co? Přesně tak lidi umírají. Nepotřebuješ prachy? Jo, potřebuju. Možná, kdybych je všechny neutratila v půjčovně a za rozbitou sestavu, kterou jsem mimochodem ještě ani nezaplatila. Ježiši, Kim, máme se tady především bavit. Zaznění tónu, nechte vzkaz, pa! Hlavu vzhůru, třeba to nebude. Už bylo. A pořád to trvá. Víte, co byste měl?
Vypít to? Dobrý nápad. Dvě plný víčka, kyblík, horká voda. Víte, co se říká? Čistá kuchyň, čistá mysl. Cítím, jako bych ji ztrácel. Lidi se mění. Změna je dobrá. Kde je její máma? Sadnerou na hřbitově. Změna je na nic. Dvě víčka? Juhu, sníh. Co ruka? Dobrý, je to lepší. Doktor říkal, že to bude za pár dní dobrý. Oh, páni, už se mnou mluví, co? Když ji pětkrát denně nevolám kapitán Amerika. Potřebuju parťáka na trénink. Začali stavět dráhu na závod. Nechceš si ji trochu omrknout? Já nemůžu. Máme důležitý hosty. Na víkend. No, hodinku. Musíš jít se mnou. Betty, když stojíš na prkně, je to tvoje pravý já. Máš tolik talentu, že je to k nám ostatním až nefér. Tak proč, Betty? Promiň, Mickey, nejde to. Díky, Kate. Jmenuje se Kim. Greta z Loňska, díky. Velký prsa, velký zadek. Henry Godwin, toho zatkli, to nevíš? Ty jsi blbej, myslí to holku. Zlomila si nohu. Na leží? Na party. Na můj vkus si trochu pohubla. Musíme si tě vykrmit, zlato. Jo, náš břicháč má rád měkoučko. Dávaj, dobrý dýška. Doufám. Malcolm musí souhlasit. 4 mega možná pade. Ostatní to udělají po něm. Moc se bojíš. Ty zase málo. Jasně, přesunem se na sníh. Georgie, jdeš s náma, viď? Až umíš nádobí. No něco na mě asi leze, ono to trochu svědí. Aha, tak to bys měla jít s náma, ty... Tati, pro boha, je to Kim. Kim. Ne, já musím... Au. Fajn, já se jen převlíknu a vezmu si permici. Ale s náma permici nepotřebuješ. Jak to, že ji nepotřebuju? Aha. Už si v tom někdy seděla? Jo, u nás jedno lítá, tohle je docela malý. Za ironii platíme navíc? Ne, ta je zdarma, ale za sarkazmus je příplatek. Ironicky. Jezdíš? Asi 8 týdnů. Ježiši, díky. Klidně se můžeš vrátit, jestli se bojíš. Nebojí, věř mi. Nebude zdržovat? Globální finanční obleva nedávno nastala i u jiných lidí, že ano, Madison? Před půjčkami jsem varoval. Chamtivost je dobrá jen při obědě. Pověz mi, co je to? Naše specialita. Štrudl, nudle a knedlík. Nevadilo by mi trochu si zaštrůdlovat s tímhle kuřátkem. Tak jo, kdo se trefí, platí o 50. A je to. Já tipuju 32. No... Těžko říct, ta pušapka nás možná mate. Já tvrdím 30B. Blbost, podle mě má 30D. Svatý grál pod prsenek. Kontroverzní, no tak Kim, ušetři nás utrpení. Ne, Kim, neodpovídej jim. Promiňte, měl jsem dojem, že se tady máme bavit. Na rozdíl od holek, který znáš, Malcolme, se Kim s flíkáním neživí. Aha. To nevadí. Víte, co se říká. Čím víc keců, tím horší výkon. Nová hra. Obvod pasu. Malcolme? Fantastický víkend, Dicky. Liškotky tě nikam dál nedostanou, ale praša na pár hezkých horských zadečků tě vždycky někam posunou. Tati, počkej. Zase si zapomněl kondicionér.
Spíš mě napadlo, jestli bych tu nemohl pár dní zůstat, pokud ti to nevadí. Dělej, jak myslíš. Ale na víkend se vrať. Jo, to je jasný. Zatím, chlapi. Je tu asi 400 euro, aspoň že tak, pitomí úchylové. Johnny ještě nechce zaplatit. Dík za připomínku. No a ty? Dělej. Poslyš, jestli si to chceš vydělat zpátky, najmu si tě. 50 za hodinu. Nic takovýho. Nechceš pomoct? Stopky běží. Ne. To už jsou 3 eura pryč, jsou to tví. Vlastně teď už jsou moje zase. Ukaž, co je na prkně tak skvělýho, ať je to plomba. Bomba. Je to krutý, zvrhlý, šílený. Mluvíš jak doktor. Hele, já jsem talent. Buď sticha, mazný. Dobře, tak od začátku. Sleduj. Ale tentokrát se na to soustřed. Ruku. Idioté. Chceš říct? Soustřed se. Prosím, vážený platící zákazníku. Ne, počkej. To bylo omylem. Ne, Johnny, nebudu tvoje krátké pobavení. Tak jeď! Jo. Tanči kolo, ukážu ti, jak na to. Zdá se, že máš drsnej život. Příšernej. Nechápu, jak to vydržíš. Člověk by se z toho zhroutil. Jo, hromady peněz prej můžou být skličující. Myslíš, že můžu dělat, co chci? Víš, on, můj táta, mi schovává místo ve správní radě už od 2 let. A máma bude šťastná, až se ožením s Chloe a budu mít 9 dětí s dokonalými zuby. Všechno to mají naplánovaný a já si říkám, to je všechno? To je můj život? Ne. Dobrý pokus, ale nevěřím ti. Vztek je alternativou bohatýho děcka k problému. Sarkazmus je alternativou horský holky ke skutečnému humoru. Já vím, mám štěstí. Ale jsem uvězněný v té kleci s výběrovým šampaňským a luxusní chatou. A přitom chci být popovou hvězdou. Rockovou. Proč to neuděláš? To není tak snadný. Co je? Ale nic. Ne, co? Mluv. Je to hloupý. Máma vždycky říkala, máš v hlavě mozek, na nohách boty, můžeš vyrazit do sluníčka i do sloty. Chytrá máma. Jo, pojď, musíme jít. Jo. A víš, co děláš? Co, prosím? Jen říkám, skončí sezóna, on se vrátí do toho svého světa a ty zase do svého. A co ti zbyde? Můj svět? Kde to přesně je, na Plutu? Ne, tak to nemyslím. Nesuď mě podle sebe, ano? To ty si radši s pitomým Nigelem, než s Mickeym, do kterého si mimochodem zjevně zamilovaná. Já jdu na pivo. Kim, měla bys něco vědět. S přátelskýma radama končím, díky. Udělala bych líp, kdybych se jimi neřídila. Promluv si s barmanem. Já stojím míní než cvokař. Pivo je levnější než barman. Jsem docela laciný. A pivo navíc nemluví. Tak co? Ahoj, jsi v poho? Ona ti řekla, kde jsem? To se mě netýká. Hele, ohledně nás. Ne, Johnny. Chtěl jsem ti říct, že jsem objednal helikoptéru. A budu potřebovat oběd. Ty jsi tak otravnej.
Synabalena. 34B. No jasně. Ne. Co je? Nic. Vyděsilo by tě, kdybych řekla, že to byl nejlepší den mýho života? Dobře, možná ne nejlepší, ale rozhodně je v top 5. Proč se vždycky objeví někdo, když jsem zrovna nahá? Myslím, že nad schodama nemáš co dělat, mladá dámo. A ty? Nemáš být na zásnubní večírku? Chvíli jsem už myslela... Snažila jsem se ti to říct. Stačilo, víš, že Johnny požádal Chloe o ruku? Ne, dík, že jsi mi to řekla. Nechtěla jsem, aby tě ranil. Jo, tak to se ti teda náravně vydařilo. Je to horská holka, bože, takový klišé. Za stolik by mi to nevadilo, kdybyste to aspoň tajili, ale Bernard mi říkal, že jste se oblejzali dokonce i na sjezdovce. Bernard by se měl patrně naučit, jak být diskrétní. Zlato, uvědomuješ si, co riskuješ, okamžitě přestaneš, nebo to ukončím já. My nežijeme v románu, mami. Když jsi poznala tátu... Dost, Jonathane. Určitě jsi mohl vybrat líp. Táta si nemohl vybrat líp. Dobrá, tvůj otec a já jsme měli štěstí, ale tuhle tu holku zajímá jenom jedno jediný. Jo, a bylo to skvělý. Vida, ty jsi ještě tady? Ale Kim, můžem se... Čuk, slyším zvuk, nevím jistě. Jasně, zvuk prolhanýho parchanta. Jo, dobře. Dlužím ti asi za 3 hodiny. Kim! Kim, počkej! Kim! Kim! Zítra kolem 8:30. Uvařím ti čaj na oslavu. A co ten závod? Stejně to nevyhraju. Vrátím se a postarám se o tebe.
Už jsem přežil 3 měsíce, týden navíc zvládnu. Tvoje poslední objednávka byla 24 konzerv fazolí. Chceš říct, že se vzdáš svojí životní šance, protože jím moc pečených fazolí? Někdo se o tebe musí starat. Ale ne, to ne. Opovaž se něco dělat jinak, Kimi. Nesvádej to na mě. Je to tvý rozhodnutí. A navíc, odkdy moje Kimi říká takový věci, jako že něco nemůže vyhrát. A ještě něco. Kimberly. No, Williame. Ona by to tak chtěla. Halo, was bekommst du? Co si dáš? Tady u nás v San Antonu je nádherné jarní ráno a výborné podmínky pro otevřenou kvalifikaci! Dělej, dělej! Stylový kicker! Karl Hampton právě zakončuje svůj dnešní výtečný výkon a má to za 5.40 a to by ho mělo poslat do víkendového finále. A tady to je 73, takže Hampton postupuje jako další a špička Mickey. Teď ty, šampione! Je tam Georgie? Sakra, na to nemysli. Myslí na závod. Jen na závod. Buď prknem. Jeď! A už jede. Finské monstrum zjíždí a doslova válcuje trasu. Najmenem ukazuje působivé schopnosti. Trik 50-50 dokonale zvládnutý. A zjíždí do místa, kde v loni spadnul. Skoruje a jde na brou. Wow! Je to zase pád. Vstává, ale zítra ráno bude mít obrovskou migrénu. Určitě to chceš. Tak dělej. A nyní se připraví závodnice v ženské... Neboj, je to legální. A lepší než sex. Solidní 50-50 se schopánkou. Bum! A se teda předvedla. A postranní otočka v letu. Mistrovský kousek od mistryně. Hotová bohyně. Jak říkám, je prostě úžasná. Královna sněhu je zpět. A teď na závěr se za tímto báječným sjezdem předvede nováček Kim Matthewsová. Drei, zwei, eins, jeď! Fishtail s 1,80, to je dokonalost! Hladký tailfish, výborně Matthewsová! O znenadání předvádí i Indy Grab! A teď se chystá na velký kicker! Co se tam stalo? Skončila předčasně a sjíždí dolů. Možná jí to stačí dostat se mezi nejlepší a postoupit spolu s nimi do finále. Ale ne, 59, těsně mimo kvalifikaci. Kim se vrátí na finále, ale bude muset počkat, jestli dostane šanci. Jsem 21. Hurá! To je skvělý. Kolik jde do finále? Prvních 20, takže ne zas tak moc hurá. Ale jsem první náhradnice, takže mám šanci, když někdo vypadne. Určitě ses moc snažila. Tati, musím končit. Dobře, ahoj. Ahoj. Finsko. Morfin je boží. Je to jenom šlacha, díky bohu. Nech mě pořád. Thank you.
Ahoj. Tak ty jsi je ty? Vypadl mi vlas. Chceš o tom mluvit? Ne. Nebo možná jo. No. My jsme jeli domů a v tom... Vyhrála jsem londýnský závod. Byli jsme v autě, já, moje máma a táta jsme všichni hrozně nahle zpívali. A smáli se, protože my neumíme zpívat. A můj táta musel odbočit a najednou sjel z cesty. Moje máma byla na straně spolujezdce. A ona umřela. Máma umřela. Hrozně mi chybí. Promiň, moc se omlouvám. Když potkám je tyho, vždycky jsem taková. Jedeme. Taky horám vyprávím svoje problémy. Umějí naslouchat. Dvě minuty. Jdu to říct hosteskám. Jonathane, Deidre a já ti chceme říct, že... Pane a paní Merberiovi, mohu vás pozvat na drink? O, proč ne? Děkuji, omluv nás. Pokud to chceš, udělej to teď. Ano, podívej. Oh, nádherný. Měl to celou dobu, co jsme tam byli, a já neměla tušení. Je velice překvapivé. Promiň, můžeš? Jo. Díky. Co pak? Co? Co je? Mám takový nápad a chci to s tebou probrat. Jak by ti asi bylo, kdyby se svatba zrušila? Co bys na to řekla? Dobrý nápad. Fakt? Tobě by to nevadilo? No jasně, že by mě to vadilo. Vím, že jsem to blbě načasoval. To myslíš vážně? Chceš ukončit pětiletý vztah uprostřed běžícího zásnubního večírku? Ano, máš pravdu, to si vážně blbě načasoval. Promiň, jsem... Jsi kreten, to teda jsi! Jo, přesně tak. Jsem.
Ty ji miluješ, že jo? Přesně tak. Miluju. Jednou ti za to asi budu děkovat, že jsem do toho neskočila jen, abych potěšila tvou matku. Ale dneska... Dneska to tak rozhodně necítím. Tady máš led proti otoku. Celý ti to nateče. Pojď, jdeme. A tvoje další číslo? Nezlobíš se. Já ti věřím, že je skvělá. Tvá matka to ale... Dámy a pánové, představím vám šťastný pár. V nepravděpodobném případě nouzového přistání vás posádka lanovky nasměruje k nejbližšímu východu. Jako by to byla láska na první pohled. A byly to děti. Tomu byste neuvěřili. Stále spolu. Dobrá zlato. Musím tě opít. Proboha! Jo, zatím kočko, jo. Proboha, nebudete věřit, co se právě stalo s Johnem a Chloe, představte si. Na jejich zásnovním večírku prej došlo k zúčtování. Hattie říká, že Chloe dala Johnnymu před všema kopačky a Johnny vyběhl z budovy. Ale Pips zase dala na net, že to Johnny se rozešel s Chloe a ta pak na místě omdlela. Každopádně, je to šílený lidský drama, že jo? No? Co je? Je mi to jedno. Vítejte na kanále 419. Živě vysíláme ze San Antonu v Rakousku. V areálu máme naši reportérku Jasmine Kendlovou. Tady v San Antonu se koná finále a všichni závodníci mají šanci. Do toho, přátelé, chci slyšet Rámus. Chci slyšet pořádnej Rámus pro závodníky. Dneska uvidíte nejlepší přehlídku v historii snowboardingu. Do toho! Kým, doufám, že budeš závodit. Musíš mi držet palce. Díky, Gintre. Hej, hej, vstup pro závodníky. Ale já k ním patřím. Ano, ty závodíš? To na tom tak záleží. Ty neposloucháš. Billy, John, prosím. Jsem rozhodnutá. Díky. 20. závodnicí je Anja Smithová. Jak tak vidím, paráda, je to 84. Bethany Lucová se dostává vysoko, vypadá dobře. Ty hrbolí budou něco stát. Už jsme v půlce závodu a zatím je vše otevřené. Co to je? Front flip? Ano, parádní výkon. Má až neuvěřitelnou výšku, bez vám. A v zákulisí finále nám pozvolna roste napětí. O, super hladká jízda, přátelé. Tou se Kersty Puasová dostává na první příčku. Poslední tři závodnice na start, prosím. Hausenová, Bílová a Dakidesová. Vidíš, musíš mít systém, jinak všechno selže. Kamarádko, má práce skončila. Ahoj, chtěla bych ti popřát štěstí. Díky. Kvalifikaci si zaválela, víš to? Dokud jsem to na konci nezvorala. Jo, to máš pravdu. Tak jo, Taro, jdem na to. Nechám tě to v klidu. Dík. Včera to bylo skoro dokonalý. Co chceš ještě víc? Ty, Kim. Vrať se. Pojedeš. Vždyť nikdo nevypadl. Tentokrát to zkus nezvorat, jo? Ty
s těma deskama. Já nejedu. Přinechávám to Kim. Jako úplně poslední bude závodit. Moment. Mám tu zprávu, že ta rada Kidesová právě odstoupila a její místo tak převezme Kim Matthewsová království. Haló? Kanál 419. Budu tam. Teď. Můžeš? I'll take these storms away, start a brand new story. I'll make it through each day, singing death or glory. Lord won't answer me. Drei, zwei, eins, jeď! Jaký kanál? Teď? Díky, Bile! Jsi báječná, Betty. Čekové knížky a pojďte za mnou. Je to moje kamarádka, já ji uvědomila. Gratuluju. Tvá hodinová taxa právě vystřelila do nebes. No, jasně. To je prolhanej parchant. V podstatě jsem ti nelhal. Parchant zamlčující pravdu. Ublížil jsi mi, víš to? Kim, promiň. Mrzí mě to. Už je konec. Teď se všechno musí změnit, když je země světová hvězda snowboardingu. Máš pravdu. Teď jsi pro mě úplně jiná liga. Mm-hmm. A bylo by trapný, kdybych všechno pořád platila já. To si rozmyslím. Pojď sem. Nikdy jsem nelíbal holku v Helmě. Bezpečnost především. No tak, lidi, na tohle my tady nemáme licenci. Tak jo. Kim, pojď sem k nám pro cenu. To bylo tak nádherné. Georgie, od chvíle, kdy jsem tě spatřil, jsem věděl, že jednoho dne budeme spolu a když tě tu teď vidím, tak... Zase nic. A co ty? Chceš stihnout lanovku? Klidně. Vážně? A na prvním místě s výhrou 25 000 dolarů prosím přivítejte na pódiu Kim Matthewsová!
Dneska chci být za labužníka. Vážně? Kdo je ta šťastná? No vy. Teda, jen jestli chcete. Tušil jsem, že to bude znít tak nějak hustě. Dneska končím v 6. Dobrá, platí. Takže v 6. Tohle je fakt velký. Víš, profesionální snowboardista dostává sponzorský dary a ty ještě chodíš s fakt sexy klukem, takže to je dobrý. Jo, a navíc ze mnou pořád všude leze. Až se ho budeš chtít jednou zbavit, tak ti s tím můžu pomoct. Jo, můžem si ho střídat. Džus, stihli jsme to, minuta a půl. Dobrá práce, kocoure. V českém znění Marika Šoposká, René Slováčková, Marek Holý, Zdeněk Mariška, Kateřina Petrová, Vojtěch Hájek, Dana Černá, Lukáš Hlavica, Bohuslav Kalva, Eliška Borkr.